Částice letí prázdnotou, rychlá, přesná, s jasnou trajektorií. A teď si vezměme stejnou částici roztaženou v prostoru, jako mlha protínající současně všechny možné dráhy, interferující sama se sebou, jako by nebyla bodem, ale vibrací. Co tedy je? Částice nebo vlna? To je svět kvantové mechaniky. Místo, kde se logika hroutí, kde samotný fakt pozorování může změnit realitu. A přírodní zákony si s námi hrají na schovávanou. Právě zde se objevuje jedna z nejzajímavějších otázek vědy. Jak kvantová částice rozhoduje, zda bude v daném okamžiku vlnou nebo částicí? Nejedná se pouze o akademický paradox. Tato otázka se dotýká samotného jádra našeho chápání toho, co je hmota, co je informace a dokonce i co je realita. Odpověď na ní může změnit vše. Od rekonstrukce atomu po podstatu vědomí. Experimenty provedené v posledních 100 letech jen přilily olej do ohně. Pozorovali jsme, jak elektrony procházejí současně dvěma štěrbinami. Jak se fotony chovají odlišně, v závislosti na tom, zda se na ně díváme, nebo ne. A dokonce jak budoucí události mohou ovlivnit minulost. Zní to jako šílenství, ale jsou to experimentálně potvrzené skutečnosti. Na první pohled je vše jednoduché. Vezmeme zařízení, které vystřeluje elektrony. Před ním je deska se dvěma štěrbinami a za ním je obrazovka, na které částice zanechávají stopy. Zdálo by se, že elektrony by měly proletět jednou ze štěrbin a narazit do obrazovky jako střely, čímž by vytvořili dva jasné pruhy. Ale tak se nestalo. Když vědci elektrony nepozorují, chovají se jako vlna. Šíří se prostorem, procházejí oběma štěrbinami současně a na obrazovce vytvářejí interferenční obraz. Střídavě tmavé a světlé pruhy. Takové chování je typické pro vlny. Představte si vlnu na vodě, která prochází dvěma štěrbinami a začíná se překrývat. Ukazuje se, že elektron dělá totéž, ale jakmile umístíme detektor poblíž štěrbin, abychom zjistili, kterou štěrbinou částice proletí, kouzlo zmizí. Elektron okamžitě přestane být vlnou, zapomene na svou nejasnou povahu a začne se chovat jako klasická částice. Interference zmizí. Na obrazovce zůstanou pouze dva zřetelné pruhy. Zdálo by se, že jde pouze o pozorování, pouze o informaci o dráze, ale mění to podstatu samotné reality. Fyzici byli samozřejmě v šoku. Ne proto, že experiment přinesl neočekávaný výsledek, ale proto, že se vždy opakuje. Funguje s elektrony, fotony, atomy, molekulami a dokonce i s molekulami fulenu C60, které jsou podle kvantových standardů gigantické. Čím více vědci experimentovali, tím podivnější byl obraz. Jedna částice se může rozptýlit v prostoru a projít dvěma cestami současně. A poté se znovu stát něčím konkrétním, jen proto, že jsme ji pozorovali. Nejzajímavější je, že částice se tak chovají i tehdy, když jsou spouštěny jednotlivě. Neexistuje žádný roj částic vytvářející vlny. Každá částice samostatně, jedna po druhé, sama vytváří vlnovou interferenci, jako by věděla o ostatních. Tento experiment převrátil samotnou podstatu fyziky na ruby. Jak se částice, která má hmotnost a energii, může najednou stát něčím nehmotným, rozprostřeným v celém prostoru. A co je nejdůležitější? Proč se rozhoduje být vlnou nebo částicí v závislosti na tom, zda ji pozorujeme, nebo ne? Tento experiment je dodnes milníkem na cestě k pochopení kvantové reality. A co je nejděsivější? Odkud částice ví, že je pozorována? V běžném životě je pozorování pasivním procesem. Díváme se na mraky, ptáky, lidi kolem nás a v podstatě se nic nemění. Ale v kvantovém světě je pozorování aktivní silou, schopnou obrátit realitu vzhůru nohama. Zde pohled není jen pohledem, je to akt zásahu. Vraťme se k dvojitému experimentu. Když nepozorujeme, částice je jako vlna. Pluje současně všemi možnými cestami. Žije ve světě pravděpodobností, kde vše a nic existuje současně. Ale stačí se pokusit zjistit, kterou štěrbinou prošla, a vše se rozpadne.
svět přestává být zamlžený. A částice si vybere jednu konkrétní cestu, jako by věděla, že je pozorována. Samotný fakt pozorování, i bez přímé interakce, mění chování hmoty. Vědci zkoušeli různé triky. Umístili senzory, které mohly detekovat částici, ale nezaznamenávaly informace. A víte co? Interference zůstala. Ukazuje se, že důležitá není technika ani zařízení, ale samotná možnost poznání. Jakoby částice nejen cítila, že je pozorována, ale také chápala, zda tyto informace získáme, nebo ne. A nejde jen o fyziku. Je to téměř psychologie elementárních částic. Vědci se s tímto jevem setkali mnohokrát. Například v experimentu s kvantovým vymazáním závisí výsledek na obrazovce na tom, zda se v budoucnu dozvíme, kterou štěrbinou částice prošla. Pokud je informace zničena, částice se chová jako vlna. Pokud je zachována, chová se jako částice. Čas si z nás doslova dělá legraci. Budoucnost ovlivňuje minulost, jako by částice dokázala předpovědět výsledek experimentu. Co se tedy děje? Částice se nestává vlnou ani částicí. Vždy byla vším najednou, ale naše vědomé pozorování, naše volba poznat, rozbije tuto superpozici a změní potenciální na konkrétní. A možná jsou vědomí a realita propojeny hlouběji, než jsme si mysleli. Nejen pozorovatel ovlivňuje pozorované. Pozorování je aktem vytváření reality. Víme již, že pokud je částice pozorována, chová se jako částice. Pokud není pozorována, chová se jako vlna. Ale jak to ví? Má oči, uši, vědomí. Možná nám odpověď, po které tak toužíme, uniká jako duch. Ale je tu něco mnohem horšího než nevědomost. Existuje podezření, že částice nějakým způsobem vždy zná podmínky experimentu. I když se rozhodneme ji pozorovat až poté, co prošla štěrbinou. V experimentu s kvantovým vymazáním a odloženou volbou částice již provedla volbu a narazila do obrazovky. Ale konečný výsledek závisí na tom, zda získáme informace o její budoucí dráze. Je to doslova, jako by vaše dnešní jednání záviselo na tom, co si o vás někdo pomyslí zítra. Co je to za šílenství? Zdá se, že částice nejen reaguje, ale má i kontextové vědomí. Vypadá to, jako by viděla celou konfiguraci experimentu. Štěrbiny, detektory a budoucí rozhodnutí experimentátora. A teď se zamyslete. Pokud je elementární částice schopna zohlednit všechny podmínky, včetně budoucnosti, kde pak leží hranice mezi fyzikou a vědomou volbou? Někteří vědci okamžitě řeknou, to je jen interpretace. Vlnová funkce se láme, ale není to tak jednoduché. I sám Niels Bohr přiznal, že nemáme co dočinění s realitou jako takovou, ale s tím, co o ní můžeme říci. A Albert Einstein, i když s tím bojoval až do konce života, musel přiznat, že kvantová mechanika je skvělá, ale vnitřně mě neuspokojuje. A opět stojíme před paradoxem. Pokud částice skutečně ví o pozorování, znamená to, že v samotné struktuře reality existuje něco, co zohledňuje kontext. Možná je to informace jako základní složka existence nebo dokonce vědomí. Některé radikální interpretace, například Kopenhauská, nebo teorie vědomého zlomu, tvrdí, že to není jen informace, ale náš akt vědomého poznání, který způsobuje, že kvantová realita se smršťuje do jistoty. V tomto případě částice ví, že je pozorována, protože není pouze hmotou, ale součástí jednoho vzájemně propojeného systému, ve kterém jsou pozorovatel a pozorované neoddělitelné. Bez nadsázky se jedná o jednu z nejprovokativnějších otázek celé současné vědy. A dokud není odpověď, zbývá jen jedno – pokračovat v hledání, aniž bychom spustili oči z mikroskopu a ze sebe samých. Představte si, že stojíte na křižovatce. Desítky cest, každá s jiným koncem. Na jedné jste cestovatel, na druhé spisovatel, na třetí instalatér. Ale ještě jste se nerozhodli. Jste všemi těmito možnostmi najednou, dokud neuděláte krok. Právě v takovém stavu se nachází kvantová částice.
dokud není pozorována. V kvantové mechanice není částice bodem. Není to malá kulička letící prostorem. Je to vlna pravděpodobnosti, mrak možností, ve kterém každá poloha, impuls a stav existují současně, ale ve formě pravděpodobností, nikoli faktů. Tato podivná podstata se nazývá superpozice. Ova částice se nachází všude a nikde zároveň, dokud se ji nepokusíme zachytit. A pak se stane něco, co vědci dodnes nedokážou vysvětlit. Vlna pravděpodobnosti se náhle zhroutí a z ní vznikne jedna konkrétní realita. Jeden bod, jeden výsledek. Představte si, že hodíte kostkou a během letu ve vzduchu ukazuje současně všech 6 stran, ale jakmile se podíváte, rozhodne se, jaký výsledek ukáže. A to není jenom metafora, je to surová matematická realita. Vlnová funkce není nic mystického. Je to vzorec, který předpovídá pravděpodobnost toho, kde se částice nachází, pokud se rozhodneme ji změřit. Ale neříká, kde se částice skutečně nachází, protože v kvantovém světě nemá otázka, kde se nachází. Smysl, dokud se na ní nepodíváte. To znamená, že se jedná o možnost, nikoli o objekt. To znamená, že před aktem měření neexistuje nic hmotného v tom smyslu, jak jej známe. Existují pouze pravděpodobnosti, pouze potenciál, pouze budoucí scénáře. Z nichž vesmír vybírá jeden před našima očima. Filozofové to nazývají ontologickým šokem, protože pokud částice neexistuje před okamžikem pozorování, co je pak realita? Souborem virtuálních možností, které čekají na náš pohled, aby se staly něčím skutečným. Zní to šíleně, ale přesně tak funguje kvantová fyzika. A co je úžasné, funguje bez jediné chyby. Žádný experiment to nevyvrátil. Možná právě z těchto vln pravděpodobnosti, z tohoto oceánu potenciálu, je utkána tkáň celého vesmíru. Možná jsme sami vlny, které se staly lidmi jen proto, že nás někdo nebo něco vidělo. V jediném okamžiku může být vše před ním nekonečné. Poté je to tak, jak to je. To je klíčový moment celé kvantové hádanky. Zlom vlnové funkce je jako záblesk blesku ve tmě. Na zlomek sekundy vidíte celou krajinu a pak jen to, co bylo osvětleno. Kolaps je okamžik, kdy se vlna pravděpodobnosti změní v jeden konkrétní výsledek. Před měřením mohla být částice kdekoliv, dělat cokoliv, být čímkoliv. Po měření odhodila masky a vlna, i když bychom to nechtěli, zmizí. Ale je zajímavé, proč se to děje a co se přesně v tomto okamžiku děje. Vědecké znění zní: během měření se vlnová funkce zhroutí do jednoho z možných stavů. Zní to suchopárně, ale důsledky jsou doslova neuvěřitelné. Je to, jako by kniha měla miliardu variant děje, ale vy jste otevřeli první stránku a všechny ostatní zmizely. Okamžik pozorování ničí alternativní reality a mění multivesmír možností na jediný svět. Existuje dokonce děsivý termín existenciální volba vesmíru. Každý akt měření není jen pozorováním, ale vytvořením skutečnosti, která předtím vůbec neexistovala. Ale jaká síla způsobuje zhroucení vlny? Někteří vědci se domnívají, že samotné měření jako proces fyzické interakce je příčinou zhroucení. Jiní, například von Neumann a Wigner, tvrdí, že tuto změnu způsobuje vědomí pozorovatele. Právě vědomí je přepínačem reality. Příznivci multivesmírné interpretace tvrdí, že k žádnému zlomu nedochází. Každý výsledek se prostě realizuje ve svém paralelním světě. To znamená, že žijete v jedné větvi a v druhé jste v jiné. Úplně jako ve sci-fi. Jenže to není fikce. Ale bez ohledu na názory je podstata jedna. V okamžiku měření je realita určena. Do té doby může pouze existovat. V tomto okamžiku je něco téměř posvátného, jako by sám vesmír umíral v nerozhodnosti a poté učinil nezvratnou volbu. Zlom vlnové funkce je způsob, jakým se možnosti stávají skutečností. Potenciál se mění v přítomnost a sen se stává osudem. Zní to poeticky, ale fyzika je zde nemilosrdně přesná. Dokud neměříte, máte nekonečno.
Změříte a dostanete jediný výsledek. Je v tom něco smutného a zároveň krásného, stejně jako v životě. Starý dobrý experiment se 2 štěrbinami nám dal hádanku. Ale toto století není jen stoletím otázek. Je to století laserů, superpřesných senzorů a kvantových počítačů, které nám umožňují proniknout tak hluboko, že samotná hmota začíná chovat podivně. Zvláštně dokonce i NXy na kvantové standardy. Jedním z nejvýraznějších experimentů je experiment se zpožděnou volbou, který navrhl John Wheeler, ale realizován byl teprve nedávno pomocí fotonů. V čem spočívá jeho podstata? Představte si, že vystřelíte částici 2 štěrbinami. Zatímco letí, ještě jste se nerozhodli, zda budete měřit, kterou štěrbinou prošla, nebo zda ji necháte projevit interferenční chování vlny. A teď pozor. Rozhodnutí učiníte až poté, co částice proletěla štěrbinami. A její chování závisí na vašem budoucím výběru. Zní to šíleně, ale je to tak. Navíc bylo opakovaně potvrzeno, že minulost částice může záviset na budoucí pozorování. Experimenty s provázanými částicemi, zejména v posledních 5 letech, včetně experimentu s kosmickými fotony z roku 2018, ukázaly, že jedna částice může okamžitě zjistit, co se stalo s druhou, i když je od sebe dělí mnoho kilometrů. Z toho vyplývá, že buď se informace přenáší rychleji než světlo, což je zakázáno, nebo celý vesmír již předem ví, co se stane. A asi nejzajímavější. Nedávno vědci z Vídeňské univerzity pomocí nového schématu Selfens dokázali, že i velké částice až do 2000 atomů mohou vzájemně interferovat jako vlna. To znamená, že už nejde jen o elektrony a fotony, ale téměř o malé viry, které se chovají jako čistá pravděpodobnost. Nakonec do boje vstoupily kvantové počítače a umělá inteligence. Nejenže pomáhají modelovat chování částic, ale také odhalují překvapení, která dříve fyzikům unikala. V letech 2023 a 2024 se objevilo několik prací, ve kterých umělá inteligence předpovídá zhroucení vlnové funkce ve složitých multisystémových experimentech s přesností 99,8%. To znamená, že stojíme na prahu nové éry, ve které o fungování světa nerozhodují hypotézy, ale data. Co tedy říkají současné experimenty? Realita je mnohem méně reálná, než si myslíte. A možná vzniká právě v okamžiku, kdy se rozhodnete na ní podívat. A co když je všechno mnohem jednodušší? Co když částice nerozhoduje o tom, čím být, vlnou nebo částicí? A my prostě vidíme různé aspekty téže podstaty, jako v případě optické iluze. Jeden člověk vidí mladou ženu, druhý starou ženu. Ale obraz je stejný. Nezmění se částice, ale my se díváme jinak. Není to fyzika, která je vrtošivá, ale naše vnímání, které rozděluje celek na části. Zní to dost filozoficky, ale fyzika je na svém místě, jak se říká. Některé interpretace kvantové mechaniky navrhují právě takový pohled. Nejznámější z nich je Bohmova-Chileova teorie, nebo teorie pilotní vlny. Podle ní má každá částice dvojí povahu. Ne proto, že není definovaná, ale proto, že má fyzickou částici a vlnovou vodivost. Je to jakýsi druh pilotní vlny, která určuje trajektorii. To znamená, že vše je skutečné. Prostě se díváme na jedno, pak na druhé. Osvětlíme jeden úhel a vidíme částici. Osvětlíme jiný úhel a vidíme vlnu. Jako když otočíte 3D hologram a před vámi se objeví jiný obraz, i když objekt je stejný. Dalším výrazným příkladem je Kopenhauskova interpretace. O tomto příkladu jsem se již zmínil. Zde fyzika obecně říká, přestaňte obviňovat přírodu. Jste to vy, lidé, kdo děláte předpovědi a vidíte pravděpodobnosti. Kvantová mechanika se netýká toho, co je, ale toho, co víme o tom, co se děje. A tady se vše stává trochu jasnější. Ne příroda je neurčitá, ale naše znalosti o ní. Ne částice se stává vlnou, ale naše interakce. Vyvolává takové účinky. A možná v tom spočívá podstata věci. Není třeba si vybírat, zda je vlna částicí. Není to buď, anebo,
Ale i to, v závislosti na úhlu pohledu. Stejně jako v případě Rubikovy kostky, každý pohyb odhaluje novou stěnu. Ale podstata je jedna. Je to jednotná struktura. Takový úhel pohledu pomáhá vyhnout se paradoxu, protože pokud je částice prostě mnohostěnným objektem a pozorování je volbou směru pohledu, pak si nic nevybírá, čím má být. My sami interpretujeme stejný kvantový proces různými způsoby. Ve výběru tedy není žádná magie. Existuje pouze multidimenzionální realita, kterou se tvrdohlavě snažíme vtěsnat do plochého chápání. A pokaždé, když se nám zdá, že částice učinila rozhodnutí, možná jsme se na ní poprvé podívali z jiné perspektivy. A teď zbývá jen shrnout. Co jsme se dozvěděli? Částice není ani vlna, ani objekt. Je to jedna bytost, která se projevuje různými způsoby v závislosti na podmínkách pozorování. Experimenty, jako je experiment se 2 štěrbinami nebo kvantové zpoždění volby, ukazují, že pozorování doslova mění chování kvantových objektů. Kvantový systém nemá konkrétní stav až do okamžiku měření. Existuje jako vlna pravděpodobnosti, jako možnost bytí. Zlom vlnové funkce není magie, ale moment přechodu od potenciálního k reálnému vyvolaný interakcí. Současné experimenty potvrzují, minulost, budoucnost a pozorovatel jsou propojeni. Někdy částice reaguje dokonce na budoucí měření. Existuje hypotéza, že částice nic nevybírá a my se na ní pouze díváme z různých úhlů a vidíme někdy vlnu, jindy částici. Kvantová realita není stálým objektem, ale interakcí mezi systémem a pozorovatelem. Obecně řečeno, kvantový svět je zrcadlo, ve kterém se odráží nejen my, ale také způsob, jakým se díváme. Čím pozorněji se díváte, tím více se mění. M.